Non, mais enfin, je suis chargée, mais on a besoin de ça. Là, c'est moi qui fais ça. Vous allez aimer surtout les mises de rapport au Mac Express, là, tu t'as marché pour moi. Je vais voir tout, mais il y a une transpose qui est en train de se faire. T'as combien de points? Vous avez taquiné, les Mac Express, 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 les Ale mě to asi ten founding, to je ten velký, to je celá budova. Tam to teda na ulici, ale to jsou také. Jako, někdo to volá značky, ale tu na Bakvické to taky na tom černý obchod, jako že lajstery za to tu. Ako, tu na čosku, na stranu, na obchodě. Že tu na ně máš ti značky, jako Chanel, Prada, také to je někde. To jsou v Selfridge, jako to je na slovo. Já
Ale to je to, co jsem chtěl. Já jsem to chtěl.
Ještě to jsou také to, já poznám. Ještě ten. Já bych mu požičil, že je to válo, že je to
Toujours la police des armes,
Santa, všechno napíšeme, ale tak cez internet. Ne, naopak si měl takovou pára, už není věc, že má to video, kdo to skáčali, to má mě úplně trochu interesovat na to rozkazu, že to ještě nemají úplně, jako jsem podívala na nákupy, ale potom jsem ještě nechcela, že si tam měla investovat, nemají to, že nesporuje, že mám svůj možný. Víš, to je takto. Vidíš si to ulic a přijdeš nějaký bufet, kaviárně, co mám tě. Když jsem byla v Amsterdamu, vidíš, že mám smrta s nemojí posledná jedále. Tam to bylo úplně super. Jsi má jedná nebo ještě jedná? Jsi jedná? A tato občas nám jde ještě dále pokračuje v opravě. Ten je ani v polovici. Já se točím mikro do prava na Richard Street. Vypejka Gabuna? Vypejka Gabuna? Vypejka Gabuna? Vypejka Gabuna? Pozri se na to, kde jsou
Ils ont maintenant Dieu à faire.